Ahoj, zdravím vás u nového videa. Vím, že trvalo trochu díl, než jsem ho natočil od toho posledního, kdy jsem vám slíbil trénink na schodech, ale už jsme tady, jsme v Praze na Vítkově, na Vítkovských schodech a je to ideální místo, pokud jste z Prahy a jste přihlášení na závod Red Bull 400. Tak jako ta příprava na závod je to podle mě ideální, protože jsou to poměrně dost strmý a dlouhý schody. A já si teď ten trénink jdu dát a ukážu vám, jak takový trénink na schodech vypadá. Začnu tím, že si nejdřív vyběhnu celý ty schody takovým středně rychlým tempem, abych se zahřál, pak se protáhnu a pak půjdem na to. Tak jdem. Tak, teď jsem se to vyběhl, je to nějakých 120 schodů. Jsem docela i zadejchanej, není to úplně málo, vypadá to jako strašná brnkačka, není to tak. A teď je strašně důležitý se protáhnout, nezapomínejte na to, nechcete, aby se vám něco stalo před závodem, když to máte za 2 týdny, tak jdem na to. Tak, jsme protažený, tak teď se to ještě jednou cvičně vyběhne jen tak. Když jsme se to vyběhli, tak teď si zkusíme dát hezky snažmo schod po schodu a uvidíme, jak to půjde. Takovýhle zvláštnosti, že to normálně nepoběžíte, že se třeba dáte s nožmo, tak se to potom na vydechání fakt jenom lehce vyběhněte a budu vidět, že to vám bude stačit na to vydechání. Tak, teď se to budeme normálně klasicky vybíhat, ale na každém tomhletom mezipatře, na kterém teď stojím, tak se dáme 5 dřepů. Takže dohromady nám to dá za spodem, co je pod schodama. Nám to dá 5, 10, 15, 20, 30, 35, 40, 50, skoro 50 dřepů navíc a ještě k tomu poběžíme, tak jdem na to. Blázen. Nejsme jediný, kdo tady dneska běhá. Všichni makají. Co je, Kubo? Dobrý. Já jsem si to teda vyšla a taky mi to stačilo. Ale ten výhled. No, to je. Sice ho při tréninku vůbec nebudete vnímat, ale ne. Tak, máme to za sebou, byl ten takový lehký trénink, trvalo asi půl hodiny, ale ono to bohatě stačí, ten závod díl trvat nebude. Byla to jen taková fakt lehká ukázka, na těch schodech si toho dá vymyslet strašně moc. A klidně nechte průchod svojí fantazii a vymyslete si vlastní cviky s těma dřepama, dá se tam vymyslet i různý našlapování, třeba jenom na špičky. Můžete si to třeba vybíhat ve vlnách, že nejdřív vyběhnete to jedno patro, vrátíte se dolů 2 patra, vrátíte se dolů 3 patra, takhle poběžíte až nahoru. Se nezapomeňte i po tom cvičení, po tom výběhu těch schodů protáhnout. Přineste si sebou vodu, to je to, na co jsem dneska zapomněl a po 15 minutách jsem toho strašně litoval, strašně dusno. A příští video bude zase určitě trochu jiný, bude asi zase spíš z nějakého běhu v terénu, než takhle na schodech. Ale pokud by se vám tohle líbilo, nebo byste se třeba chtěli někdy připojit ke mně k tomu tréninku, tak mi napište do komentářů a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Tady je běžců.